A tenhle byl... Ahoj, jsem Maki a vítám se dalšího Robloxu tady s Vendou. Ahoj, vidíš mě? Ne, nevidím, protože já tady zapínám si světýlka a Venda už má krásnou fazolku, už ji získal taky, sice asi až na 50. ale to vůbec nevadí, důležitý je, že to má. Já jsem si krásně rozsvítila a zdrhám. Aham. Ty čupko. Takže když tak. Když už jsem u tebe. Je mi to jasný, jinak pro dnešní den mám získat 29 coinů, což není moc, už jich mám jenom teda 28 a zároveň teda 4x přežít, no to je trošku jako těžší. Nedávno, nebo je to asi 2 dny nazpátek, kdy jsem jako hrála vlastně 2 dny po sobě banána, ale my už máme skoro hotový i dortík a upřímně měla jsem takovou smůlu být banánem, že mě to tak štvalo asi 20 her a ani jednou jsem nebyla banán a to jsem si řekla. To je fakt divný. A prostě lidi, kteří se připadají. Hej, to poprvé a jsou banáni a já prostě nic, to nevadí. Dneska, teďka mi nevadí, že umřu, já jsem akorát zapla totiž video, když Venda, oh, já jsem banán, zapni to. Takže mi to nevadí, když teďka umřu, ale co chci říct, takže jsem na to měla hroznou smůlu a štvalo mě to. A vlastně vždycky ti, co se jakoby připojili a byli hned banáni, tak to bylo dost nefér. Ale druhý den se mi povedlo hned na poprvé, což jsem absolutně nechápala, ale aspoň něco. Jinak, dneska máme 1. dubna a je tam jakoby rádoby update, někdo mi to i psal, psala jsem snad pod ten komentář, cože už zase, že mi to přijde prostě, že vlastně před pár dny dali ty Velikonoce, což jsme získali, máme fazolku alias Černý uharák, celkem se vám to líbilo, ta přezdívka, takže jsem ráda. A vlastně tentokrát by tam měl být prý banán za 1 coin, asi to bude jenom dneska, takže bohužel... Sorry, vydám to až díl, takže už to jako asi mít nebudete, kdo to jakoby nestihne, takže pardon, nejsem tak, jak to říct, youtuber, který ho právě sežrali, ale to, co vydává video v den, kdy něco točí, takže sorry, nemám na to čas. Ale tak na jednu stranu musíte si to taky někde hlídat vy sami. Ano, přesně jo, tak. Jinak, Ježíš Maria, vidíte, my tady máme i kód a když zadáme jako LOL, tak získáváme tuhle tu zajímavou clownskou past. Ale možná si ji i dám, protože je to celkem dobrý. A ano, tady máme April Fool's coin. A vážně má coin zaražený v hlavě. To vypadá fakt divně. Jo. A kde máme? Tady máme. Máme jich na 6 sekund a 16, to je celkem dobrý, mám tyhle ty neviditelný velký, ale jich 16, teďka jsem minule jsem používala tyhle ty klasický, že jo, co mám, equiplí a teda já jsem je všechny vypotřebovala, což bylo pro mě dost zvláštní, ale jsem rád, že mám teda tohleto a jako vy můžete jako, a tenhle ten banán je co? Tenhle ten s tou, nevím čím to je v týpu se, to mě zajímá, to jako si můžu ještě koupit. Hele, nepovím ti, já jsem ani na ty skiny ještě ani nekoukal, jo, což je celkem škoda, ale chci se určitě pak podívat. Nicméně mě zbývají prosím tě 3 lidi a já nevím, kde jsou. Tohle taky nevím, že se nekoukám, logicky, ale koukám tady dál, vůbec nevím, kde se to jako může najít, tenhle ten skin, s tou něčím vyraženým něco. Vážně tady kukuřice, ta se mi celkem líbí. No to je jedno. Kukuřica, ano. Takže tenhle ten skin nevím prostě kde. Asi jsem to přehlídla, jo, ani bych se nedívala vůbec. Jinak ano, typovali jste, když jsme se bavili tady o těch třeba gnomech, nebo skrz něco jiného. Myslím, že skrz ty gnomy, tak ano, hádali jste, že je to čarovná, nebo jak jste to napsali? Jo, Maki. Rozčarovaná, jenom, že jo. Jenom jedna mi utekla. Hustý. Wow, vidíš. Rozčarovaná, ježma, tak ano, je. Typovali jste to správně. Takže protože... dám tam teda lol, ježma, co jsem tu dostal, clown peel. A no, kde je ten skin za coin? Jo, no tady, to, yes. To je hned na začátku, ale nevím, proč toho banána ještě jako nezískáš. Jakýho banána? No tady máš ještě tohohle banána, ne? Jo, s takovýmhle coinem. Mhm. To nevím, je, to je jako s prdem v podstatě, že to je takový ten prdící polštářek, že jo? U nás to moc populární. Hele, on tam je za 5000, prosím. Ježiš, jak to bych si nekoupil. To je, je to ve třetím řádku to je. A v 5. řádku máš banána, který je v obráceně. Reálně vzhůru nohama. Ty jsi něco, Venda něco říkal, že viděl někde je banána, co je otevřen. Obráceně. Já se no chci... Pak se na to podívej, v 5. řádku, to je divný. No, jasný.
No nic. Co to je? Červený to, dortík. Cool. Červený. No. Není růžovej? Ne, červený. Tak to se pak podívám, já celkem ráda komentuju. Když má, David, co to má? Vidíš, co má za skin? To je jako nějaký letní... Drink? Drink? S paraplíčkem? Jako, jo, je to fakt divný. S Vendou tady vidím kolečko. Ano. Oni, bobci, já jsem tam dělala kolečko a oni ho neudělali. No, retardní prostě, no. Jaký pomalý, podběhli asi. A nebo tam přiběh David. Ne, ten tam přicházel teďka tam, jak jsme to my udělali. Huhu, tekla jsem. On mě chce sežrat! No, já se nedivím. Jak jako, že se nedivím. To je cílem hry. A nemáš budem... kód? Ne, rozhodně nemám kód. Tak to je pěkně na prd, tak to možná maximálně můžu zkoušet, ale spíš si myslím, že to nedám. Ale třeba to dáš. Aaaa, teďka mě sežere jednou. Teďka mě sežral. Jo, když tak ty tlačítka jsou v té knihovně, jo. Jo, jo, já vím. A jaký teda pro tebe je ten dort? Hnědej? Nebo? Ježiš, já ho ještě neviděla. Počkej, jak jako, že ještě neviděla? Sorry, já jsem hnědý. Ono to dávalo takový divný odlesky jak do červena, tak jsem si myslel, že je červený. Ne, musíš mě sežrat, já to chci dodělat do prčic. Kurde, on mě viděl. Tak já tě viděla, co dělá ten... Počkej, tady jsou dva lidi, co prostě se nechávají teďko, no jasně, on jde ale po mně samozřejmě. Proč kurňa nejdeš po těch lidech místo mě? Ne, Vendo je hnědej, s červenýma jenom třešničkama. Tak pardon, už si pletu hnědou a červenou, tyjo. Vidím, celkem jako nežené, ale snědlo už pár lidí. Jako jo, já jediný, co potřebuju, tak ještě dones tady trava ten. Dortík a možná, ne, ještě potřebujeme jeden. Ještě jeden dortík, kurňa. Bohužel nevidím žádný. Já vím, že tady někde byl, že... nevím, aha, mě ty tlačítka by byly fajn, ale já vůbec taky nevím, kde to máš hledat, že jo? No ono, pokaždý to je někde jinde. To je napěst. To je takový naprt, ale to nevadí. Je, teďka někdo spadnul, tak já se jdu radši schovat, protože David sem poběží. Dobře, nedívám se vůbec. A takový to, já jsem to zrovna nebyla a mám už jenom jedno srdíčko, ne, ráda bych umřela. A, Vendo, 22 sekund, 22 sekund. No já už tady čekám u exitu víceméně, jako už kempím, no, u těch tlačítek. Jako já kemp taky, ale on je zrovna tady někdo v blízkosti a trošku se bojím, že radši půjdu jako někam jinam. Někam jinam? No, jako na druhou stranu. 5 sekund, kurde, on je fakt hodně blízko. On je hodně blízko. Počkej, běžím! Ne! Davide! Kurňa, prostě musel mě sežrat, jo? Dobrý, jsem ráda, že jsem šla na tu druhou stranu. Takže to jsem ráda. Kouknem se na toho teda otočenýho banana. Otočenýho banana? Kde je ten otočený banán? Ježiš, já tady koukám, dokonce on tady... za sedmičku. On tady dokonce i skin jako za mrkev. Za mrkev, je celkem mastný jako. Jako 7000 jako je dost, no. Je to dost, no, ale jako... A otočený banán, nic moc. Hele, otočím si monitor a mám taky otočenýho banána, dokonce jakýhokoliv budu chtít. Jsi blbka. Takže já si myslím, že to je velice multifunkční, když si otočíte prostě obrazovku, ale nedělejte to, jo, to by byla celkem škoda. To by mě docela zajímalo, jestli to někdo někdy vyzkoušel, má hrát s otočenou obrazovkou a asi ne, co. Hele, já si myslím, že možná to i někoho jako napadne. Tak jako si vám monitory jsou už i na vejšku, že se dají otočit jako na vejšku, jo, takže si myslím, to jo. Že jako... Hele, proč ne, jako jo, za zkoušku nic člověk nedá. Dáme si ještě jednu hru, protože mám 16% a byla bych, nebo takhle, je tam malá šance, že bych mohla být banán. A co si budem, ráda bych někoho zakousla. Tak ty, jakou teda máme mapu? A hele, asi mi to je v celku boost. Dal jsem Backrooms, protože backrooms, věřím tomu, to že už dlouho backrooms, neměli. Ale Backrooms je jaký hrozně chaotický, no. Že bychom dali banána split. No to my dva nebudem, to věř tomu, já mám 4%. Ale většinou na to máme štěstí. No to jo. Většinou, ale jako párkrát se nám to už stalo, že jo, co si budem. Skláně? Ani jeden. Tak nic, no. Tak to je velice... Na hovno. Nebudu kecat. Tentokrát máme hnědej dortík s modrou třešničkou. Jo, ale tady je to vlastně jedno. Nebo jako takhle není.
zrovna Pavel. Já se udusím. Tak, questy dělat můžem, jsou nám trošku k prdu. Musíš prostě přežít. Musíte prostě přežít, ano. A tam běží holky, já to teda jsem. Takže se musíš prostě maky někde jenom schovat. No, nevím, jako... Ráda bych se schovala, zároveň bych dělala jako questy, aby jsme právě trošku ten čas jako srazili a bylo by to rychlejší, že jo? Já za boha nemůžu vůbec nic najít, já jsem je zašel jenom jeden dort a jinak nemůžu nic najít. Jo! Vejdu tady, jo, tady jsou oba dva, co to je? David zkouší tady kód, já dělám zatím kolečka. Taky dělám kolečko, teďko. Ty vole, rychle. Mám to, dobrý. To mi pavilo. Tak, hele, oni je možný, že tě třeba nezabije, třeba se na ten druhej, ten druhej fialovej, tak ten jenom stojí na místě. No, tak dobrý, že máme jenom jednoho banána, tak je to paráda. Zatím jako velice ano. Jinak kód zatím nic, kdyby náhodou, tak budeme psát. Samozřejmě ne, kód. Ne, Pavle, ne! Kurně, to je zmetek. Řekla bych, že si to velice užívám. Jo, tomu věřím, teďka takový to jeho chichotání, viď? Jo! Úplně ho slyším. Já taky. Ale ne, že ne, jako mám celkem smůlu na to, abych si našla jako nějakej ten dort. No, já taky nemohl nic najít. No, ale víte, co já na to kašlu. Já se asi tady má na feraťkou za kempem, protože já už momentálně nemůžu jako nic jiného dělat. A ty 2 minuty nějak přežiju, no, co mi jo zbývá. Tak, kód jsme našli, 564. Hustý. Kód, myslím, že byl někde tady. Pokud se nemýlím, očividně se mýlím, ale bez musí tady dort, kdyby náhodou. A, někdo udělal. Někdo ho udělal, podle mě David, protože ten u toho byl. A já mám zrovna dort a ráda bych si ten dort tam dala do toho dortu, ale tady mám vždycky problém jako najít ten dort. Jestli mi rozumíte. A tamhle byl dobrý. Dobrý on změříš. Je občas dobrý, že ten banán má jenom pohled první osoby. Počkej, jak jako první pohled z první osoby? Vlastně nemá, on má za třetí. Tak je odsaz. Teďka pár taky říkal. Tak nevidí jenom dozadu. Ne, běžím, teďka mě kousne. Nekousnul, haha. Udělá mňam mňam. Tady si kempneme chvilku. Minuta. Tyka, on je u mě úplně. Tyka, nevylejzej. Kuma, já musel najít, bože, já jsem fakt dement. Proč jsem tam nezůstal, prosím? No, nevím, ale já potřebuji ten dort. 44 sekund. Tady je dort. Do něj ho, to je poslední. No! Boom! Dobrý. Zvládli jsme to, myslím si, že takhle na závěr to bylo velice týmová práce. Týmová práce, sice teďka mám 21%. Ne, necháme to na příště, já doufám, že se vám to líbilo. Snad jste si to sebrali ten den, pokud jste to hráli, pokud ne, tak smůla, nevadí třeba příští rok. My se uvidíme příště, mějte se hezky a čus. Čus.